Co všechno v dnešním díle uvidíte? Asi jo, potom střecha. Je tak, kdo to udělal. Přežiju to ještě skočím, nebo to nepřežiju, nechci přijít o ten 55 level, že už nemám u sebe ty padly. Mám feather falling? Mám 4. Srdíčko a půl v pohodě. Na pohodu. Mohl jsem se pát, do jaké věšky jsem tam stavil, a nic. Jsem už tam. Ale možná jo, možná to přesně vyšlo. Tak jaký to tady vejšce? Tak čo, to je tady ke Michal, vítám vás u 158. dílu mojí nekonečné série a podle mě to by zase natáčeli nekonečnou sérii, už na ní byly dotazy, kdy zase vyjde a koukal jsem se tam ten poslední díl, kdy jsme byli tenkrát v té jeskyni, jsem točil 28. července, tak jo, čili já si pouštím stopky, dneska máme pondělí 29. srpna, 10 hodin dopoledne, takže po, dalo by se říct, měsíci to točím, po měsíci a jednom dnu. Tak jo, říkám, už na to byly ohlasy, kdy zase přijde nekonečná série, tak jsem, ale potřeba jsme se teďka na chvilku pauzu od tohohle světa, že teďka jsme tady byli docela často a zároveň jsem teďka hodně hrál s Lenym, hodně jsme lakali na tom našem světě, takže tato jsem popravdě teďka na nekonečnou sérii měl moc času. No, a v dnešním díle budeme, jak jsem říkal minule, nebojte, nezapomněl jsem na to, tak v dnešním díle budeme stavět a budeme stavět v našem vedlejším projektu, v našem zimním sídle, který je tam vzadu někde nějakých 6000 bloků, takže já už jsem si tady na to někde myslím připravil surky. A tady jsou. Tohle na to budu potřebovat, tak jo. A budeme tam stavět takovou menší rozhlednu, nebo věž by se dalo říct, tak jo. Takže já se tam asi můžu vydat. Jinak, naposledy jsem tady na tom hodnom světě hrál včera, asi 2,5 hodiny, někde jsem tady nahrál večír a byl jsem taky v tom vedlejším projektu, ale udělal jsem ten náš domeček, čili ten už je hotový, na ten už v podstatě nemusíme šáhnout a to vám taky ukážu, jak to vypadá, jinak když nepočítám ten včerejšek, tak jsem tady naposledy hrál při tom live streamu, který byl někde tam byl 8. srpna. Tak, takže to bylo takhle na ten úvod všechno a já se tady jdu připravit do toho našeho vedlejšího sídla. Říkám, dostal jsem si chuť na začátek konečnou sérii, takže se od toho se vrhnu. Říkám, jsem tady dlouho nebyl, takže... Tak jo, ale už musím vzpomenout, jo, tady to je. Tamhle označení sněhovou koulí, dobré. Je 158. díl, brzo se bude save, takže se můžete těšit na další save z tohle světa. Tuším, že tady ten svět už má něco přes gigabyte, potom co jsme minule byli na tom průzkumu tenkrát. Ty dva díly poslední, nebo ne, poslední díly to bylo... Kolikrát to byly díly, myslím, že to nějak kolem 155. Kolem 155. 156, že by to bylo dílo. Nebo prostě jsme nějaká byli v tom průzkumu naposledy, poslední průzkum, tak. Už jsem tady v tom světě překonal velikost 1 gigabyte, takže... Musím tady trošku líp uploadovat, no. Co se dělat, no. Protože ty průzkumy udělali fakt hodně. Průzkumy tomu dali fakt velkou velikost, nebo těch průzkumů, kdyby pověděli byla ani na jednom průzkumu. Myslím si, že ten svět má tak ani polovinu, má tak maximálně 200 MB ten svět. Víc by neměl. A ty průzkumy, no, 24 000 bloků je celkem dost, takže... Ještě map trapka, tam nic. Tam jsem taky od té doby nepověděl, co jsem jí dostavěl, že to zatím to nepotřebuju. Ještě k Witch Farmě bychom se měl udělat cestu, tyjo. Co jsme nedávno, no nedávno. Už to jsou skoro... Dva měsíce jsme stavili Witch Farmu. No, měsíc a půl zhruba. Takže jako... K Witch Farmě bychom se měl ještě někdo udělat cestu, do ještě ani do nás počítali souřadnice, ale že vůbec ne kde. No, ty teďka to jsou 2 roky, co jsem tady tu cestu stavil, to tahle cesta už je 2 roky, ty krásu. Pamatuju tenkrát, srpen 2014, konec srpna, to jsem se tady s tím mordoval s tím metrem, tyjo. Tak jedenkrát nebyla docela dlouho nekonečná série. No, tamhle už vidím tu cestu. Takže... Vidíte, jak je to prostě daleko. Už se ten nedr, to je daleko. A někdo mi psal, teď jsem udělám koleje. Ať si tady na jednu stranu dám koleje a jezdím kolejem, ale... Pravdě nechce se mi to dělat.
Okidoki. Tak. Takže jsme tu, takže já se rychle portnu. A 60 FPS, tak 70. 90, 100, opět. Ona je furt noc. Teďka já nemám Peaceful, já mám vlastně, já jsem mám Peaceful, jak jsem se tady včera stavil, jak jsem si dal Peaceful, na pohodku jsem si chtěl hrát. A už jsem si to pravděpodobně všiml, to tu přibylo, bylo to, dvakrát jsme tady byli live streamu, a jednou to v tom dělali, jsme stavěli, ale já se teďka nejdřív vyspím teda. Ukážu, jak to vypadá, tak už jste si to pravděpodobně všimli. Zombík. Tak, takže nejprve vám to ukážu zvenku, jak to vypadá, a potom zevnitř. Tady to tady taky nebylo, jsem si přidal takhle kobl pod to. Tak jo. Čili takhle to vypadá zvenku, je to takováhle stavba, poměrně velká. Říkám, asi 2,5 hodiny jsem to tady včera stavil. Takhle. Ten pavouk brzo chcípne, nebojte. Tak toto vypadá zezadu a vlastně pokaždé, když jsou tady ty stombriky, tak to označuje, že tam je další patro. A tady bohužel je to patrovo jedno níž, protože jsem nechtěl, aby to bylo takhle přilepený na tom. Takhle a takhle to vypadá z této strany. A KK si může ti ukázat, jak to vypadá venku, takže... Jo, a už nemůžu utíkat, už se projevilo, že má zapnutou obtížnost. Já jsem si nahoře někde viděl creep na tam na tom kopce, že nerad bych byl, aby mě sem přišel a bouchnul mi to. Tak, takže takhle vypadá první patro, ale to už tady bylo, to už tady je hrozně dlouho. Malovička tam, venku tu hnedka budeme zabít. Klipá druhý patro, tady je přístup na balkon. Tady takhle, takhle vypadá balkon, takhle jsem se ho nadizajnoval, tady to takhle nápadně převedl z Lekyry z Let's Buildu. Takhle vypadá balkon, co jste viděli, jak to tam je nadizajnovaný s těma plotama. Takhle další patro. Tady je další patro, takhle. Že to má celkem 5 pater? Jo, a tady je půda nahoře. A tam jako nahoru jsem dal dřevěný sleby. Já mi koukám, mi skliknutej blok. No nic. Co jsem ho skopnu? Zdále jsem tady viděl creeper, ale asi ne. Takže to je teda jedno patro, druhý. Jsem ani popředně nevím, kolik to má pater. Třetí. Nechtějte vědět, kolik to spotřeba dřeva. Čtvrtý. A pátý, jasně, pět pater to má. Nebo čtyři plus přízemí teda, no. A jako teda ještě jednou je takhle to ze spoda nadizajnovaný. Plus tam jsou takhle plotový podpěry, tak jo. No ale já teďka si můžu jít stavět, že já se nejdřív tady takhle... rozkraftím jeden z takto Dark Oak a... potom si udělám ještě matroš, takže tak. Takže určitě se tady udělám. Aspoň půl staku slevu, čili to je 6. Ze 6 kousků si udělám takhle slevy. Hop, a jasně mám plno, takže tak. A tak to a to tady klidně respawnujete, mi úplně ukradli, takže jasně. Půl staku slevu, je si chci ještě udělat nějaký skody. Těch si chci udělat celkem dost, čili to klidně rozkraftím tady to, aspoň zase budu mít další místo. 20. Tak. Půl staku schodů, půl staku slebů. A jak mimochodem? Sakra, jako se mi chce nějak krtat. Tady to je jediný břízový dřevo, který mám. Takže až to dělám tady to, tak už nebudu mít žádný břízový dřevo. Takže a říkal jsem, že to budu chtít někde tady na kopci, co? Takže já bych to... Počkej, kde byla neřítavička, jak chci říct zabít ještě. Říkejte mi, že už se respawnul, ale jsem byl furt tady, tak jak se mohla respawnovat. Ono možná jenom někam odešla, počkejte. A tady fakt nikde není. Tady fakt nikde není, já tam se koukám, ještě rozpadá strom, co jsem mi říkal celou dole streamu. No nic, kašu na ní. Asi už se vážně respawnula.
Tak, a tady to je celkem malý, takže tady tu se ještě takhle odkopu, tady tu jeden řádek. Tyhle, co to vypadá celkem zajímavě, ta stavba, je to takový velký. Já jsem to udělal až moc velký, jo. A to už je teďka jedno, bourat to fakt nebudu. Potom to tady na tom strávil vlastně jeden normální let's playerský díl, dva streamy, každý z nich skoro dvouhodinovej, no myslím, že ten druhý možná i dvě hodiny má, to už se teďka jsem jistý a včera další 2,5 hodiny, jako už to vážně bourat teďka nebudu, teď už tady prostě zůstane. Tady, tady by se mi hodilo, ho? Ta jedna hlína, jasně, přesně tady ta. Ovšem tohle už ne. Jo, dobrý, já mám ty schody. Ta. Jo, čili to by bylo tohleto. Počkejte. A kašlu na to. A, takže počkej, že jak to budu chtít? Já se když musím vytečit rohy, jak to bude. Mám už takový nápad, jak by to mělo vypadat. Že si teďka na chvilku nezahodím, nepozbírám si tady tu trávu. Co poberu samozřejmě a... Jasně. A co je to tolik nalaguje, že ono když to takhle ty pohromadě, jak to míň laguje, než... Když to takhle jakoby rozházený po jedno. To jsem si někde přečetl na Wikině, už nevím ani kdy, ale... Už jsem to četl, takže si pokud možná takhle ty to mi pozbírejte a hoďte je takhle najednou. Míň to laguje. Tak teď se musím ještě zbavit toho sněhu, takže kde mám vodu tady. Jo, takhle jsem zrovna nemyslel. Sakriš. Tak. Takhle jsem to myslel. Jo, ale takhle zase taky ne. Sakriš. No nic, ono to zachumelí. A tohle je jasný napr, takže na to kašu. Tak. No, takže teďka se tu dá vytyčit, takže tady bych dal jeden roh. Dobrý, času ještě dost. Tam bych dal jeden roh. Tady bych se trošku zvětší, počkejte, já jsem si jenom nějakou tu trávu ještě vezmu a malinko to zvětším. Tak, dobré, to bude stačit. To dobré, vezmu si zpátky to dřevo, to bych byl nerad, kdyby se někde spawnoval, to je taky jediný dárko, který mám tady to. Tak, potom bych dal určitě roh. Sem. Potom bych dal roh. Někam do těchto míst. A roh bych dal do... To je jaký boh, to je tenhle ten boh, co? Potřebuji jednu trávu. Ještě potřebuji jednu trávu. Je to úplně jedno, který z těch staků vezmu, ale... Počkej, který zase to říká blok, tenhle ten, co? Takhle, jo. Tady to rovnou takhle pospoju, protože tady to stejně bude takhle. Chci mi proto pevný základ, tak dobrý, já jdu zpátky pro to dřevo. Dřevo, dobré. Hop, tak. Jaka tady v těch prostorách zničí jenom ten sníh. Co tady je? Ten sníh ve zbytku může klidně zůstat a jenom tady na těch bocích, které jsou takový vevnitř, ho zničím. Já to stejně budou pokládat jiný bloky, stejně tady jako že tady bude jiná podlaha. Taky. Tak. A tak, jak pokud by někdo chtěl vědět souřadnice, tak... Tady takhle máte. Tak jo, teďka budu potřebovat tyhle ty slaby. Na chvilku měnit za dřevo. Tak. Aha. Teďka to budu chtít potřebovat tak. A kryš. Tak. Tak. Jo. To jsem přesně viděl. Ach jo. Tak. Třeba to takhle. Takhle, teďka ještě tam má ten poslední. Tak. Tak. Dobré. Jo.
tady to takhle spojíme břízama. Je to podobný design, jako mám vyhlídku na vodopády, jo? Nebude to úplně stejný, ale bude to podobný. Podobný design to bude. Ale zjistil jsem, že je mrtě tady to dobrá kombinace. Ty břízy a Dark Oak. To je mrtě dobrá kombinace. Že počkej, že teďka... Tak jo. A to trvalo jsem přece jenom úplně hodil, abych podložil ještě tohleto. Hop. A benoc, to se mi moc nelíbí. Ale ono to vyřešíme úplně jednoduše, jakož tady mám tu postel. A každé tady to, takhle. Dobré. Takhle bude stačit a já se jdu vyspat v rychlosti, než se tam něco spawne. Já musel bych mít tu možnost utíkat, že? Jo, to bylo hodně těsný. Ať už kuku jako zase, že tam je přece jenom větší tma. Tak já tady jsem doma. Jinak proč jsem si vzal jenom dřevo, protože zbytek tady má, když vám teďka ukážu ty truhly, tady jsem v bezpečí, takže... A tak. Takže jako vosko tady mít to uzí nebudu. To mám ještě zbytek z toho, to je, co jsem stavil tady ty. No, takže... Jo, já jsem se chtěl dojíst. Tak. A utíkej, kámo. Tak. Tam je to zachumelý. Ta tráva. Ta hlína se klidně respawnuje, to je mi jedno. No, teďka budu potřebovat zase kmeny. Tři, čtyři. Raz, dva, tři. Čtyři, aha, tři jenom takhle. Jeden čtvrtý už tam mám. Raz, dva, tři. A ještě tu. Raz, dva, tři. Tak. Čili tohle to bychom měli, podle toho tady potom udělám. Asi zbříz, uvidím, nebo možná udělám Dark Oak, to ještě nevím. Uvidím, čeho mě zůstane víc. Tak, teďka břízy. Určitě udělám takhle ty kmeny, obložím dřevem. Potom co ještě? Nebudu chtít takový široký okna jako tam. Budu chtít mít spíš něco na způsob tohohle, maximálně 4 bloky široký, takže... A uprostřed, takže počkej, ještě jsem si vytyčil, kde bude vchod, čili že baráček tamhle, tak... Co si to by sem potom udělal, tady z té strany, takže... Vchod bude někde v těchto místech. Já se ještě skočím pro dveře, určitě je tam někde mám, koukal jsem na ně, tak to si vybavu, takže... Skočím v rychlosti pro dveře. A pro dva kobly, abych to udělal jako tady. Dveře, jo, tady jsou ty dveře. A tady já teďka nepotřebuji, takže já se tady nechám. A dvakrát cobblestone, co ještě nepotřebuji. Tohle už asi. Tak, sakra, že jsem zrovna nechtěl tolik. Nejste jedno, hop. Hop. Tak, teďka ty dvě dveře. Jež to, a je. Tak. Ach, furt se mi bude bugovat do toho inventáře. A teďka dáme pod ty spodní dveře, musím zádu udělat pod ten zadní vchod. Musím udělat ještě dveře. No ne dveře, cobblestone. Ach, pojď. Tady ještě není kobl.
A ty dveře ještě musím taky posunout. Mají byly takhle jakoby zvenku, tak dobré. To jsem si říkal, že už musím hrozně dlouho udělat, už jsem to chtěl udělat včera, pak jsem na to zapomněl a... No, ty zatím se to začíná rýsovat pomaličku, už jistě. Začíná rýsovat, že já se ještě dojím. A místo kovu si dám řízový dřevo, tak. Šeďka ještě na každé straně takhle zvětším, o jeden, no spíš radši o dva. Nech to vypadá. Kaš. No, ještě o jeden a podle mě to bude dobrý takhle. Aha, nesměl by mě dojít dřevo. Tak. Tak, kaš. No. Já nemám to sklo, mě jebne. Já nemám to sklo. Počkej, kde jsem vůbec, jo, vejde jsem nějaký do inventáře, dobrý. A jaký se mi vejde? Sklo, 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 tady není. Kovas taky. Jo, ten kobol tady můžu nechat, že můžu si klidně tři. Tak. Čili to bychom měli a... No. Jdem na to. Tak, pojď. Sklo, jedno který stack, je to úplně jedno, takže tak. A, raz, dva, tři. Jo, tam to bude došáhnout, tři bloky. Je došáhnout tři bloky dolů, asi ne, co? Tak. A tady to nahoře zase takhle udělám pomocí dřeva. To vždycky můžu udělat i takhle, protože pak to bude trošku jinak teďka. To bude malinko jinak. Dál. Jo, počkat, tady tak vždycky taky můžu dát takhle jedno sklo. Tak. Takže tady až budou dřevo. Tak. Já tam domů zase nedošáhnu, takže je pozvat tak. Jasně. Jo, ještě tady to oblok, takže tak, no. Tak. Jo, já jsem tady zase neudělal tu díru pro to, takže ještě jenom tady takhle, mě to tady neruší. Teďka to je tu. Já budu to neudělal v prostředku, sakra ty dveře. Kolik to je vůbec bloků? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. To ani prostě nejde udělat. Jo, to bude takhle trošku. Když bych ty dveře blok posunul. Tam udělám dva bloky. A když se to posune takhle, bude dveře, tak bude dřevo a tady budu. To dva bloky, čili když ty dveře blok posunul, tak to bude dobrý. Jo. Jasně. Jo. Když tady ty dveře takhle oblok posunu. Ano, tak. A dám je sem. Jsou tyhle ty dva kobly. Tak. Když mám asi ty dveře zase zahodím. Tak, až aby tady ty byly stejná, takže pojď nič to. Udělal z toho třísky. Tak. Tak, takže ještě tady to takhle zadělá. Tady můžu takhle vykopat dva bloky. Pomál se. Takhle můžu vykopat dva bloky. Tak, a když to vyplním sklo, tak už by to mělo být dobrý. Já jsem si to měl nejdřív spočítat, jsem tam ty dveře plácnu. Jo. Na sklo to beru tu lopatkou, protože na ní mám si oktač. Tak. Tak. Aha. Jo. Když to mohlo být, takže teďka jdeme udělat tady tu stěnu.
Co máš po jaký blok? To mám to dřevo a až tady pod ten blok, takže takhle. Já už jsem tady to ještě blok zvětšení. Jaká to je pod tenhle ten blok, pokud se nepletu. Jo. Ty to vřít tady hrozně dolů, ty další stack skoro. Hop. Hop. Tak. Podívejte se tohleto sklem. Tak. No a jaká bude zrovna tady ta strana, protože tady nejsou ty dveře. Tady to bude hůř počítat, takže... Teoreticky to můžu udělat na stejno, ne? Vždyť pojďte 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Už to počítat, než jsem to počítal tam. 10, takže on ještě to vždycky můžu udělat. Počkej, jak já si nejdřív tečím, jak budu chtít mít sklo, čili sklo bych dal. Tak. A tak, tyhle ty tři bloky bych dal sklo. Kolik je tady? Tady jsou tři. Tady jsou jenom dva. Takže tady dám takhle. A. Tady dám, tak tady jsou jenom dva, a tady jsou zase tři, tak když to nevychází. A jiných prostředků, a co bych to udělal takhle? Takhle asi, no. Jo. Jo, tady to jednou už tady nebude. Tady už takhle bude dřevo. Tak. Upodložený. A zase bude noc, sakryš. Pojď, to prosím, být je tady to. Tady na to. Sakryš. Vyskla. To je jedno. Tak. No, asi takhle, a to tady osvítím, protože za chvilku bude noc zase. Tady se mi tady mezi tím nic nespawnulo a jdu se vyspat. Se vyspat. Myslím, že zase tady nic nespawnovalo, tak. Určitě jsem tam dál, takže by to mělo být všechno dobrý. Takže by to mělo být anti-spawning. Tak. A vracím se na zpátky. Já zase nemůžu utíkat, sakryš. No i tak myslel, že to určitě teďka potřeba ten budu. Jo, tam místo toho dřeva dám s Dark Oak, místo tady břízy, protože takhle když na to koukám z dálky, jak mě tam nesedí ty sloupy. Pozor. Nebo potom bude sranda udělat ta cesta. Tady místo toho musím dát dárku, protože to tady vypadá hrozně. Tak. Tak. Plně, když se na to teďka plám, tak to bude vypadat mnohem líp. Tak. A poslední. Tak. Určitě teďka vypadá mnohem líp, ne? A jo, takhle jak to vidím, tak to vypadá líp. Jo, takže teďka budu potřebovat, jestli se tady klidně můžu nechat, tady ten jeden pomocný blok. No a to vypadá nebude, co mi to nespavne. Teďka budu potřebovat. Tohle. Teďka vlastně si můžu vytečit už, jak to budu chtít mít vysoký, tu věž. Takhle, aby byl pěkný rozhled od sátě, takže by tady byla podlaha a... Asi jo. Potom střecha. Já takhle bych to udělal. Přežiju to, když to skončím, nebo to nepřežiju, nechci přijít do těch 55 euro, že už nemám u sebe ty padly. Mám feather falling? Mám čtyřku. Srdíčko a půl v pohodě. Na pohodu. Mohl jsem se pát, do jaké věšky jsem tam stavil, a nic. Jsem už tam. Ale možná jo, možná to přesně vyšlo. Tak jaký to tady vešce? 98. Jsem mohl pojádat, jaká je věška tam na té střeše, tak potom ještě pojádám na té špičce.
Takhle tam je dobře vidět ten sled nahoře, vidíte ho tam? Dáme takhle. I tam je dobře vidět, jak to tam je řešený. Viděl jsem střechu do špičky, že pro mě by to stejně nevyšlo přímo do špičky, takže... jsem udělal takhle, jak jsem to viděl. Nechá, se nám to takhle líbí, ten baráček. Počkat, ty jsou řadnice si pustit. 102 FPS, to je paráda. 118. 98. 8, tak. Hop. Jsem v 98. Jo, a mělo by to i všechno stejný, tak jo. No. Tady je takhle stejně bez strop, takže... říká ten strop budu chtít mít z něčeho jiného, co? A strop a podlahy, že budu chtít mít z toho dárku, takže tak. Dobře se všechno skopnout. Tak. A nevím vykopat podlahu. Já se chci jenom jak to bude vypadat. Co to asi dneska už víc nestihnu, jelikož kolik mám natočit, no? 30 minut. Takže... takže už si myslím, jaký tady budou chtít mít cesty. Taky bude docela sranda. Co jsem teoreticky mohl bych sem použít ty, co máme sledy v tom našem survivalu, takový ty 1.9 cesty. Jak bych to sem hodil toho zimního biomu. Takže jakou to tady má barvu? No to je stejno. Že? Už jsem velký lidě mohl využít takovýhle cesty. Tak. Opracovat nějaký dřevo. Žádný nemám co. Jo, mám tak. Jo, tak tím pejtla fakt nemusím. Jde, to je taky pěkná kombinace tohle, to je něco jako tam je, co mám na ty hlavní bázi, tu on smrk a břízu. To je to taky pálo dobře. Hop. Jo. Ještě jeden tak mám, dobré. Teda hrozně to žere tady to. To je hrozně spotřeba materiálu. Sakry, ještě tady ty mysliky tak děsně štlo. Hrozně mě to zdržají. Včera ty schody do synovíta představit, co to mohlo za peklo to stavit. Když jsem to dělal na těch blocích, tak každý jsem třeba ten schod postavil třeba dva na sebe a tak. Když jsem tam potom měl ty spruce bloky. No ne spruce bloky, ty dřevěný bloky z toho smrku. To mi to snad nevíde. To si děláš stranu, dvě dřeva. Fakt, dvě dřeva? Ne, robí tady ještě. Tak. No to já jsem se takhle vypadal dost pěkně, či já jdu udělat ještě ten strop. Jo, počkej, nejdřív osvítí to se. Zhruba. To mělo stačit, ne? Vlastně to není třeba už dát sem, no. Tak. Počkat, takhle ne, to už je. Ne moc vysoko. Obok níž, takhle. Takhle, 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 hop. Je to podobný design, jako mám u těch vodopádů, ale ne úplně stejný. Není to úplně stejně, je to podobný. Tak. Tak jsem se potřeba nějak dostat nahoru. Hlína. Pomocní bloky hlína. Dobré, ale ten jeden skopnout se mi tady potom neplete, tak... ach, mi to zase nevíde. Teorika, je to hrozná spotřeba tohohle. Tohle budu potřeba fakt dost.
můžu. Tak, tak. Pracovat další. Tak. Naštěstí ty kmeny už potřebovat nebudu, že? Když vlastně všechno můžu opracovat tady na to... Surový. No ne, surový. Surový jsou ty kmeny, vlastně teďka všechno můžu opracovat tady na ty... prkna. Nebo jak to nazvat, ty planky. Dark Oak Wood Planks, no. Druhý název, ale... to se dá dělat. Vlastně ještě budu muset postavit ty stěny a... Takže teďka budeme postavit stěny, to vlastně bude takový trošku jiný, protože teďka to je vlastně oblok užší. Takže bude docela sranda to zase vymyslet, jak to bude. A to bylo v prostředku, tak. Čili to je druhý patro. Vidím, kolik to bude mít celkem pater. Doufám, že to nějak dobře vyjde. Tak. Břízu, nemám ten rozdělaný stack, čiho v ruce, tak. Že, určitě bych to udělal. Takhle jeden základ, prostě takhle jeden poky a... Jak to vyskočilo, to bylo dobrý. Tak. Tak. Dobré. 35 minut a uvažuje se to už neukončím pro dnešek. Asi jo, asi už to půjdu ukončit. Příští díle tady s tím určitě budeme pokračovat. Nebo uvidíme, jestli to nedám zase do livestreamu, ještě livestream teďka nevím, protože přece prázdniny už pomalu končí, takže... nevím, jak to bude, jestli bude ještě teďka nějaký livestream, než začne škola, nebo ne. Ach, jak se to zase zapadl. Pusně ven. Hop, dohá, já jsem to neskočil, jak jsem tady to nemohl skočit. Tak, dobré. Ještě někde je díra. Už asi ne. To je z tohleto. Jeskyně, ale už jsem tu někdy byl, jakož to jsou torčky. Víš, teď si vůbec nevybavuju, kdy jsem tady měl být. No tak já to tady takhle ukončím. Dáme jako si stoupnu, aby to bylo všechno hezky vidět s tím zápalem slunce, co je zrovna za mnou. No. Tak jo, jak já to tady pro dnešek ukončím, děkuji vám za shlídnutí, doufám, že se vám video líbilo, tohle byla asi miniatura a... pokud chcete vidět moje další videa z této nekonečné série, tak nezapomeňte lajkovat, komentovat, odebírat, zároveň pokud jste viděli nějaký předchozí díl, tak se určitě pojďte, všechno to má totiž na své návaznost a já se vám teda prvně kloučím, ještě jednou vám děkuji za shlídnutí, říkám, doufám, že se vám tady to video líbilo, pokud vás zapomeňte ohodnotit, rád si vaše hodnocení přečtu a zase někdy, ahoj.